Pane Vrbo, jste dnes víc naštvaný, protože jste prohráli, nebo na výkon vašich svěřenců? Obojí. Obojí. Co bylo nejhorší na vaší hře? Tak já si myslím, že ten první poločas, který jsme tady odvedli, byl nejhorší vůbec, co jsem tady snad zažil v poslední době. Takže ten výkon byl prostě hrozný. Samozřejmě pochvalme soupeře, který hrál trpělivě, čekal na naše chyby, chodil do breakových situací. Vytvořil si nejenom to, že dal gól, ale vytvořil si ještě další situace, kdy mohl dát gól. My jsme prostě byli pomalí, trvalo nám všechno dlouho. Zasloužená prohra. Ten poločasový kartáč byl možná na hráčích znát, ale tak 5 minut, tak neměl jste na ně křičet ještě víc? Oni si to spíš vyříkávali i mezi sebou, takže ono to není jenom o mě, ale je to i o nich. Ale máte pravdu, že to, co jsme předvedli v prvním poločase, prostě to bylo hodně špatné a nevím, proč to tak bylo, nevím. Nemyslíte si, že to mohlo být tím, že těch změn sestavě bylo až moc? Určitě je to moje chyba, že jsem udělal tolik změn a je to moje vina, že jsme hráli tak špatně první poločas. A co vám tady ten zápas řekl vzhledem ke čtvrtku? Uvidíme ve čtvrtek. Jo? Mějte se hezky, na shledanou.